Dneska samozřejmě jsme mohli ještě zaženout nějakou naději, aby se jeli do Ostravy s tím, že můžeme ještě pomýšlet na to, aby jsme zůstali v té lize. Myslím, že jsme nehráli špatně, že jsme byli silní na míči, ale zase jen po Vápnu a ve Vápně v podstatě jsme si žádnou šanci moc jako velkou nevytvořili, si myslím. A to prostě ve Vápně se rozhoduje a ve Vápně jsme nebyli silní, tak jsme si nemohli zasloužit vyhrát. My jsme chtěli hlavně vyhrát a pak až se dívat na to, jak hrajou ostatní týmy, ale my jsme nevyhráli, tak nám to může být jedno. To ten život, fotbalový život přináší a my se prostě s tím musíme nějak oklepat a jít dál, nedá se nic dělat, musíme to brát jako chlapi, můžeme si za to sami, nemůže to nikdo jiný, my z kabina, takže prostě je to jak to je. Šli jsme do té jarní části s tím, že prostě určitě nesestoupíme, s tím, že budeme chtít hrát někde ve středu tabulky. Ten úvod ještě jara tomu, jakž takž nasvědčilo, když jsme udělali vlastně 4 body, udělali jsme bod na Spartě, protože jsme doma Olomouc. A pak přišla série těch špatných výsledků a už jsme byli pod takovou jakousi dekou a bylo to hrozně těžký. Tady byl rozhodující zápas s Karvinou doma, kdy jsme byli o třídu o dvě třídy lepší a měli jsme 5 tutových šancí, nedali jsme branku, skončilo to 0-0. Pak jsme zase neudělali body a prostě ta situace, když nevyhráváte a takhle furt prohráváte, tak je těžší a těžší, dostáváte se do většího bahna v podstatě. A minulý týden jsme ještě zažili, neříkám, nějakou naději, ale a dneska jsme to zase uhasli, takže je to špatný. 4 útočníci dohromady dali 3 góly, z toho po poslednom zápase 2, takže sami víme, že tu prácu, kterou dělá mužstvo, musí někdo zúročit. My nemáme střelcov ani jako mužstvo, že by jsme si to rozdělili nějakým počtom a samozřejmě máme toho hráče, který by nás potěhol za pěti kastlom. Ale tak nechtěli jsme polevovat, byli jsme rádi, že držíme balón, že máme převahu, ale bohužel no. Dneska si myslím, jako, že nebyly ani moc těch šancí, jako, z kterých by mohl být gól, no. Takže v Teplicích jsme dali co šance to gól a tady bohužel jsme nebyli tak aktivní asi jako před bránou. No. Měli se zvládnout zápasy dřív a myslím si, že 100% zápas byl tady doma s Karvinou, kdy jsme jasně dominovali a bohužel jsme nedokázali dát gól a vyhrát. Smlouvu mám normálně dál, takže můžu zůstávat. Jako je fotbal prostě a to se nedá nic dělat. No.